Takže kudy jedeme baru teďka? Podél toho majáku, aby jsme ho měli pravobokem. Pravobokem, jo. Který musíme udělat, prosím tě, dotáhneš ty červený, ano. No. Skvělý. Máme několik úkolů, který musíme udělat předtím, než vyplujeme. I'm a dreamer, but it's hard to sleep when your head's not in it. I've been restless cause you disappeared and there's something missing. The earth is loose under my shoes. There's an angel and he's shaped like you, and I thought I knew him. There's a window and it's dark inside but the light was in it. This can't be. Takže když jedu tudy, tak ho vidím bílej, jo? Asi v pohodě. Bílej, asi v pohodě. Jakmile by si začal vidět místo bílého červený, tak víš, že musíš trošku... Jakube, jak se cítíte před zkouškami? Na kardinály Bacha. Bára co? Bára nakonec se rozhodla. Nakonec se nechala překecat a cítí se velmi dobře před zkouškami. Jirka, ten je od rána usměvavý. Zkoušková příprava. Dalton, how do you feel? Jsem trošku nervózní. Jsi trošku nervózní? Uvidíme. Já myslím, že to bude dobrý. Tak co, Barčo? Hurt so much, I need to let go. I will survive and be the one who's stronger. I will not beg you to stay. I will move on and you should know I mean it. What was is running me? Scars, just shooting stars. They're here, then go on. I will survive and be the one who's stronger. I will not beg you to stay. I will move on and you should know I mean it. What horse is running me? Our human hearts forget how strong they are, and they get lost along the way. Hey, it's not giving up, it's letting go and moving to a better place. I will survive and be the one who's stronger. I will not beg you to stay.